dnešního videa. Kdo mě sledujete na Instagramu, tak určitě víte, že jsem byla nedávno před pár týdny na otevření nově zrekonstruovaného obchodu Lush v Paládiu. Byla tam krásná akce pro novináře, teda blogery. Já jsem tam byla s Nikčou a natočila jsem tam pro vás pár záběrů, který teda vložím do tohoto videa nakonec. Od té doby, co ta prodejna byla otevřená, tak jsem tam docela často, protože to mám teda hodně blízko. Bohužel, nebo bohu dík, nevím. A protože se blíží Vánoce, tak jsem dostala k nákupu i katalog, kde jsou vlastně všechny ty vánoční novinky a balíčky. A strašně se mi to líbí. Taky tenhle ten kolotoč, který se jmenuje Christmas Wishes. A to je taková jako hrací skřínka, jak to bývalo v minulém století, ve 20. letech, že to hraje. A je to úplná pecka, Nikolka, když to viděla, jaký svítil v oči, takže asi už vím, co jí Ježíšek přinesl letos. A vrhám se teda na věci, které mám tady v té tašce. Mám tady takhle tácek, abych to tam mohla odkládat. No a jako první je tahle ta hůlka Magic Wand, která má hodně podobnou vůni, jako je ten sprcháč vánoční, který je každý rok, ten Snow Fairy. A tahle ta hůlka je super v tom, že vlastně ona je to pěna, já to ještě jako rozbalím. Ona je to pěna, takže to máte na, já nevím, třeba na 10x. A super je, že teda ty děti si s tím pohrajou, nejenom děti, že jo. A no, to je prostě, to je ono, to je ono. Snow Fairy. A tady je taková jako rolnička a když máváte s tím ve vaně, tak ono to vytváří pěnu. Pak je dobrý to teda vyndat a nechat voschnout, aby vám to neodpadlo z toho dřívka. My jsme to měli už v loni a fakt teda to bylo úplně super a pak to i v té koupelně jako voní hodně dlouho, je to úplně perfektní věc. Bohužel přestali teda, přestože Lushi začaly prodávat různý teda vánoční a halloweenský limitky a taky oxfordský produkty, tak přestali, nevím proč, tam prodávat tenhle ten šampuk Juniper. Což je nejlepší šampuk na mastný vlasy, jediná věc na světě, která mi pomáhá na moji mastnou hlavu. A tohle se dá objednat teda bohužel jenom v tom e-shopu, ale dá se to zase vyzvednout jako zadarmo ve výdejně, která je na Vinohradech. No a potom tady mám věc, která úplně úžasně voní. Ah, Intergalactic Bomb, což je vůně jako grepu, bergamotu nějakých dřevin a je v tom mentol a úplně prostě úžasně to vypadá a fakt bombasticky to voní. Je to i taková jako vánoční vůně, je to takový sváteční, svěží. No, je to fakt pecka, tahle mě se hrozně povedla. Pak tady mám dál, aha, Jungle Conditioner. Tak mi poradila moje sestřička s komentářem, že prej to chválilo potom hrozně moc chlapů, který stále i daleko vodní. Tak nevím, ale tak to voní hezky. Já jsem zvědavá, kondicionér jsem ještě neměla, měla jsem zatím jenom šampuky. Tak uvidíme, jaký to bude. No a potom tady mám krásnou věc pro Nikolku, která se jmenuje Butterbell a je to teda máslový medvídek. Docela dobrý tip, jak tady ty věci skladovat je, nebo balit do kuchyňské folie. A můžete si to pak dát třeba do nějaký dozy, ono to nevyčichne. Ale nedoporučuju nechávat to v pokoji otevření, to pak třeba za měsíc už to tolik nevoní. Tak ten Butterbell je jako kakao a vanilka. A ještě ale v tom stejně cítím něco jako svěžího. A je to takovýhle jako roztomilý medvídek do koupele. Myslím, že není až tak drahý na Lush, že stojí něco okolo 80 korun. Doufám, že nekecám. No a potom tady mám Karma Bubble. Což je zase další pěna. Já ty pěny úplně miluju. Musím říct, že v poslední době používám ještě víc než balistiky, protože přece jenom ten balistik není úplně levný a pak vlastně ho máte třeba na jednou nebo na dvakrát, když to ta pěna. Koukněte se na to. To je prostě úplně uchvatná věc. Božsky to voní, to taková ta typická karma vůně, taková mystická orientální vůně. Cítím z toho teda i pomeranč. Já vůbec nevím, jestli to fakt obsahuje pomeranč, ale já ho tam prostě cítím. A tohle už mám po druhý a vydržela mi na 5 použití a je teda fakt, že jsem s tím nešetřila. No, je to fakt úžasný a hezky to tu vodu zbarví do fialova, ale zase jako ne úplně moc. Pak tady mám jídlo, to je taky novinka, která se jmenuje Layer Cake.
nebo je vrstvený dort. A to je taková barevná kostička. Voní to hodně melounovo-citrusově. Takhle to vypadá a je to teda na mytí rukou, ale já věřím, že se s tím budu mít i tělo. Ty otevíračce, ještě mi napadá, že napsali Renča a Mia z Kizbuku moc hezký článek, tak já vám odkazy na ten článek dám dolů pod video, abyste se podívali. No a potom, tady mám jognok, což teda asi má vůbec jako eggnog, jako takový ten americký vaječný likér. Jo, a to teda je vůně hodně sladká, taková tak jako medovo-vanilková. A má to na sobě takový jako stromečky a ozdoby a mluvím úplně infantilně, ale to fakt úplně boží. A fakt to teda krásně voní, tak jako vánoční cukroví. Taková jako hodně vánoční vůně sladká. Myslím si, že bude super, když člověk přijde promrzlej domů a pak se do toho jako naloží do té vany. Takže to je fakt krásný. A perník z toho cítím ještě. Asi jsem to vdechla. No a pak tady mám poslední věc a to je, věc, na kterou se hrozně těším a proto už jsem si říkala, že dneska ten hlavu musím natočit, protože strašně se v tom chci vykoupat. A to je pěna, která se jmenuje Brightside a je to vůně mandarinek, těch tangerinek, pomerančů, prostě takových těch jako sladších citrusů, no a pochopitelně v tom bergamot, že jo, to já prostě mi něco voní, tak pak zjistím, že v tom je bergamot. No, je to krásná taková vůně jako čaj s pomerančem nebo mandarinkou. Takový hodně jako, bych řekla, že to bude energizující. Všechny ty vůně, co tady mám, tak jsou každá jiná, což je super. Pro dnešek všechno, co se týká holu, ještě vám vložím pár záběrů z té otevíračky a napište mi určitě, co jsou vaše oblíbené přípravky. Vodláš, mě by to fakt hrozně zajímalo, jako komu co voní a kdo si co třeba kupuje, jako opakovaně. Já jsem ještě vlastně zapomněla teďkon, že mám čerstvou masku v ledničce a článek o maskách Láš jsem taky psala na blogu a také vám dám odkaz dolů pod video. Tak jo, to je pro dnešek všechno a dejte palce nahoru, jestli se vám video líbilo. Ahoj! Je! To je nějaká věčka. Tady, když se s nima nestalo, to bylo dobrý, pořád, ale...